A ve vysílání s námi je teď evoluční biolog Jaroslav Pfléger. Dobrý den. Dobrý den. Pane Pfléger, ta čísla jsou v porovnání s tím, co si pamatujeme z předchozích let, malá. Nicméně sledujeme zde určitý trend. Z těchto dat lze z nich vyvodit, jestli je nějaký důvod k obavám? Já myslím, že zatím se to moc odvodit nedá, protože to, co vidíme, tak to je jenom skončení, to, že skončily prázdniny a děti jsou ve školách a lidi na pracovištích. Já osobně bych si typoval, že dokonce může být i nějaký drobný pokles nebo plato. To, co bude zajímavé, nebo to, co ukáže, jak to bude vypadat, bude teda nástup podzimního počasí, který ještě nenastoupilo. Zatím máme pořád vlastně letní sezónu de facto podle počasí a tím pádem se viru zatím moc nedaří. Nicméně rozhodně bych se neobával nějakých katastrof, které jsme tady zažili v těch uplynulých 3 letech. Nákaz bude spousta samozřejmě, ale důležité je, že naprostá většina z nich má z nás už má buněčnou imunitu, ať už s očkování, anebo teda z toho, že opakovaně třeba tu nákazu prodělali, takže nějaký zahlcení nemocnic bych neočekával a nějaký drastický plošný opatření taky ne. Vy jste řekl, že na tom podzimu očekáváte nějaký setrvalý stav. Na jaký vývoj bychom se tedy podle vás měli připravit třeba v zimě? Kam až budou počty nakažených stoupat? Bude jich hodně, ale jak jsem říkal, jako podzimní a zimní virózy, to je běžný. Většina lidí to dneska prodělá jako chřipku, nebo prostě dokonce je možný, že to prodělají spíš jako lehčí chřipku nebo jako nějakou virózu. Takže počty budou velikánský. Samozřejmě mezi náma je pořád ještě spousta lidí, kteří to neprodělali, tu nemoc. V poslední práci, co jsem měl, tak odhaduju tak 80% lidí ve skutečnosti ještě covid neprodělal. Takže pořád je tady řada nenaočkovaných lidí, kteří ještě neprodělali covid a mezi nimi z nich se budou rekrutovat ty lidi, kteří přijdou do nemocnic, ale nezahltějí nám je. Po více než 2 letech s covidem, jaké poznatky bychom si z toho měli odnést? Měli jsme si odníst poznatky, že věda už je dneska na takový úrovni a technika vlastně, že dokáže během 3/4 roku udělat, 3/4 roku udělat účinnou vakcínu a dokáže odvrátit to nejhorší. Takže jako zdá se, že nás žádná příští pandemie nevyhubí, že teda opravdu věda už je tak daleko, že ty pandemie, které přijdou v budoucnu, určitě přijdou, tak zase zvládneme. Co dalšího bychom si měli z toho odníst, je, že společnost ještě prostě rozhodně tak daleko pokročila není, že se strašně snadno nechá zmanipulovat, ať už v rámci nějaký hybridní války z Ruska, anebo prostě si sami uděláme tady, podlehneme fámám o škodlivosti vakcín a různým podobným konspiračním teoriím a tím si to strašně zhoršíme. Takže věda už je tak daleko, že bychom se nemuseli pandemii bát, bohužel my jako obyvatelé ještě tak daleko nejsme a i když máme v rukou ty zbraně, které by nás mohly ochránit, tak je nepoužijeme, protože podlehneme různým konspiračním nesmyslům. To byl evoluční biolog Jaroslav Pfléger. Díky za váš čas a mějte se hezky. Taky, naschledanou.